Tím, že mám ty děti, tak pro mě je to vždycky pocit nějakého přepichu, jako nebo nejenom vůči dětem. Já jsem pořád bojuju se svým nastavením, že člověk by měl hlavně žít jako pro lidi, věnovat se lidem. Já mám kolem sebe fakt obrovskou síť lidí a mám pocit, že pořád všichni jako by chtěli, abych se jim věnovala, abych jim odpovídala, abych jim psala. A tohle jsem si musela dost vybojovat, že mi došlo, že kdybych to tak jako dělala, tak jako naplno, tak zaprvé sebe zničím, nic bych už nenapsala, neměla bych vlastně žádný prostor vůbec jako být nějak ještě jako sama se sebou a sama sebou. Takže dnes už třeba dokážu si říct, teďka si jako dovolím tu samotu, dopřeju si ju, ale není to snadné si to vybojovat, no. Vůči dětem, vůči druhým lidem, vůči pocitu, že teď by mě třeba někdo potřeboval a já vlastně na něho nemyslím, já na něho kašlu, nebo já si mám z toho pocit nějakého jako luxusu, který tak trochu vlastně i obnáší, abych vlastně na chvilku byla v tom sobecká, když to tak řeknu, no, nebo myslela prostě na sebe.